Dobrý večer, já vás vítám na 45. semináři Unie grafického designu a mám radost, že moje pozvání přijali zástupci skupiny Okolo, Matěj Činčera, Adam Štěch a Honza Klos, zleva doprava, kteří dělají skvělé věci. Já je znám dlouho, jejich práci, a jsem velice rád, že přijali moje pozvání. Bylo to poměrně narychlo, za což se vám, pánové, omlouvám. A že se dozvíme lecos ze zákulisí, jak vznikají jejich projekty, a tak dál, nechám už slovo na nich. Prosím ještě jednu věc, kdybyste chtěli mít nějaký dotaz, klidně během semináře, nebo naopak během, zvedněte prosím ruku, já tady budu stát s mikrofonem a přiběhnu za vámi. Díky a teď už, pánové, máte slovo. Děkujem. Kde začít? Tak my jsme kreativní skupina Okolo, fungujeme už asi přes 5 let a dneska se nebudeme bavit jenom o grafickém designu, protože grafický design je jenom určitou částí naší práce. My se věnujeme někdy od roku 2009 různým kreativním projektům na poli designu, architektury a výtvarného umění a módy a celkově nějakého kulturního života, který nás zajímá, který nás baví. A fungujeme v podstatě jako takový tým. Vlastně Matěj Činčera je grafický designer, Honza Klos je taky grafický designer a já jsem vystudoval dějiny umění, takže se zabývám teorií a nějakou reflexí umění, ale hlavně designu tedy. A vlastně dali jsme se dohromady díky nějakým společným zájmům a opravdu díky vášni pro vytváření nějakých zajímavých projektů a vášni pro design a vše kolem něj, co s ním souvisí. A někdy ty naše projekty jsou takové těžko zařaditelné. Většinu z nich si děláme v podstatě sami pro sebe, nebo jsou iniciovány námi samotnými. A jsou to vlastně projekty, které si děláme od začátku do konce, vlastně úplně sami. A dneska bychom vám představili asi 6 projektů, které jsou v podstatě z doby posledních 4 nebo 5 let. A rádi bychom vlastně představili takové trošku zákulisní příběhy, jak jsme se k těm projektům dostali, proč jsme je vytvořili a co třeba jim často i předcházelo. Takže vlastně budeme mluvit o takových návaznostech a vůbec i takovém osobním přístupu, že to opravdu není pro nás jenom práce, ale spíše zábava a setkávání se s lidmi a navazování zajímavých kontaktů a zkrátka si to nějak hezky užívat. Tak Casa Tabarelli je jeden z posledních projektů. Uskutečnili jsme ho v listopadu v loňském roce a zcela různými zase těmi různými náhodami, jak už jsem o nich říkal, nebo o těch setkávání se zajímavými lidmi, tak tenhle celý projekt je vlastně protchnut. Vytvořili jsme ho pro galerii Sklada v Sofii v Bulharsku a je vlastně hlavním tématem toho projektu, tak je Casa Tabarelli, což je unikátní dům, který v roce 1969 si postavil, teda nechal si postavit Gianni Tabarelli, jeden významný prodejce nábytku a distributor nábytku v Itálii. A nechal si ho postavit od Carlo Scarpi, což je takový taky významný italský architekt modernistické éry, kterýho máme velmi rádi. A takže ten projekt byl v podstatě výstavou o tom domě. A teď vám tak se pokusíme říct, jaký byly návaznosti a proč vlastně ten projekt vůbec vzniknul. Tak já bych ještě předtím, než teda začneme o tom projektu mluvit, tak já bych poděkoval Filipovi, že nám dal důvěru, aby jsme tady vlastně něco řekli o naší tvorbě. Vážíme si toho a doufáme, že vlastně odejdete s nějakým takovým, s čím byste měli odejít vlastně, no. Asi, že trošku chápete, co děláme, něco vám to přineslo a myslím si, že my bychom byli rádi, kdyby vám to přineslo něco, co možná nebude úplně s grafickým designem jako spjato, ale nějaký takový zážitek
a možná takový povědomí o tom, že lidi můžou dělat věci, které chtějí jen tak prostě z čistého nadšenectví. Tak to asi za mě, jenom takový krátký úvod. A já jsem ještě zjistil, že se nám hned v prvním slajdu povedlo udělat překlep, tak za to se omlouváme, ale možná si toho nikdo nevšim. Všim, vidím, že to je někdo kejve hlavou, tak to se stává prostě. Takže dá se říct, že co vám chceme nyní ukázat, je to instalace, která byla v Bulharsku ve skladě. A teď vám ukážem vlastně příběh, který byl předtím, než k tomu došlo. Tento obrázek, to je design blok 2010, nejspíše 9. A je to vlastně první oficiální prezentace Okolo. A Okolo, jak už to má v názvu, tak se zabývá kolama, nebo v tom prvním významu je to asi, že se zabýváme kolama. Kola nás baví, cyklistika byla a je naší vášní, ale vlastně jde i o věci okolo, které jsou kolem nás, které nás zajímají a které jsme měli pocit, že bychom chtěli artikulovat dál a nějak jako s nima seznamovat i další lidi. To je několik obrázků, byl to takovej, úplně ty kořeny byly v kolech BMX, to bylo mě takový mládí. A vlastně Okolo, velice brzo po tom, co vzniklo, tak jsme ještě založili druhou odnož, a to se jmenuje Pedal Projekt, protože jsme zjistili, že ta platforma Okolo se vydává trošku jiným směrem, než jsme mysleli úplně na začátku, že se stává víc takovou jako kulturní platformou, a zatímco Pedal Projekt měl být čistě o kolech, takže vlastně jsme se to rozdělili na to takový proudy, ale dneska půjde hlavně o Okolo. A úplně na začátku vlastně toho projektu tý Casa Tabarelli, tak byly tyto ilustrace, které jsme udělali pro výstavu, která byla v hotelu Ještět. A ta ilustrace toho kola vlastně začala celý ten příběh. Je to Cinelli, takový dráhový speciál, časovkářský mám pocit. A vlastně na základě tady toho obrázku, který byl někde na internetu, se nám ozval nyní náš kamarád, Antonello Tabarelli de Fatis, což v nějaký komunikaci dál, když jsme zjistili, že máme společné zájmy, tak se zjistilo, že jeho rodina, kousek od italského Bolzána, má vilu a právě tu vilu, o které my jsme udělali tu výstavu. A my jsme dostali úžasnou příležitost dostat se do té vily. Vlastně jsme tam strávili celý jeden víkend na pozvání právě Antonella. Vlastně jsme ten víkend strávili s ním a jeho maminkou, která se o nás velmi příjemně starala, a ten dům je výjimečný v tom, že si ho právě nechali si ho postavit rodiče Antonella, kteří byli významní díleři designu a měli i galerii a vlastně v 60. letech byli napojeni na velmi vlastně tu špičku italského designu, jako byli bratři Castiglionové, třeba jejichž audiosystém vidíte teď na obrázku, nebo jako byl Ettore Sozzas, nebo Dino Gavina, člověk, který spolu založil značku Floss na svítidla. A celý ten dům v podstatě představoval takový stroj času, ve kterém jsme se vrátili opravdu do toho počátku 70. let. A každý objekt v podstatě měl nějaký svůj příběh, ke kterému nám právě Antonello během celého víkendu vlastně vyprávěl různé zajímavé historky. A my jsme byli úplně fascinováni vlastně celým tím prostorem, jak je úžasně spojená architektura s uměním a s designem a i s přírodou, tou okolní. A opravdu ten víkend vlastně nám zanechal v nás krásné vzpomínky. My jsme tam vytvořili řadu fotek, jak vidíte, různá videa a další. A tohle už je jiný člověk, to není Antonello, ale je to člověk, který žil asi 20 let v Itálii, v Miláně, architekt Elia Netkov, a kterého jsme potkali během milánského design weeku někdy před 2 lety. A minulý rok jsme se s ním potkali znova a on nám vlastně nabídnul, že on je to původně Bulhar a on pracoval právě dlouhá léta v Miláně a právě minulý rok se vrátil zpátky do Sofie,
kde se stará o jednu galerii. Je to takový obchod s nábytkem v podstatě italským, ale zároveň tam mají prostor na vystavování. A nějak, že už znal naší tvorbu, buď z internetu, nebo viděl možná nějaké projekty jiné, nějaký časopis. A byl nadšený a chtěl, vlastně nás požádal, jestli bychom přijeli právě do Sofie vytvořit nějakou výstavu, nějaký projekt. A my jsme vlastně si vzpomněli, že jsme před 3 lety byli právě v Casa Tabarelli a nijak jsme ty fotografie, které jsme tam pořídili, tak jsme je nijak moc nezužitkovali. Takže jsme si řekli, že vlastně vytvoříme takovou instalaci, která by vizuálním způsobem návštěvníka té instalace provedla tím samotným domem a prostřednictvím textů, fotografií, ale i ilustrací by si vlastně člověk o tom domě vytvořil nějaký komplexní zážitek. A tak možná předám Honzovi. Zde jenom několik slov vlastně k tomu, jak jsme instalaci vůbec pojali a jak jsme se pokusili řešit vůbec jak tu instalaci, tak grafiku, pozvánku a vlastně celkovou vizualitu té výstavy. Tak my vlastně snažili jsme se vymyslet, jakým způsobem ty fotografie, videa a nejrůznější vlastně poznatky, které jsme načerpali, tlumočit nějakou jednotnou vizuální řečí a zároveň na jednu stranu zajímavě a na druhou stranu tak, aby jsme byli schopni vlastně většinu těch věcí přivést sami letadlem a za relativně nízký transportní náklady, protože vlastně nezbýval moc času na to, aby jsme posílali nějakou kurýrní službu například nebo tak. A rozhodli jsme se pro instalaci, která vlastně takováhle takový les, dá se říct, fotografií, textů, ilustrací a vytvořit takovou krajinu, která nějakým způsobem nám seděla k tomu charakteru třeba, jakým na nás působila budova, vůbec to prostředí kolem, ať už se jedná barevnosti materiálu a nějak to vlastně propojit s tím obsahem. A stejně tak, co je pro nás vlastně vždycky důležitý u těch výstav, je to, aby jsme drželi vlastně koncept, dejme tomu pozvánky, instalace, grafiky a všechno jedno s druhým to nějakým způsobem korespondovalo. A pro tuhle výstavu vlastně jsme si připravili takovou záludnost, že jsme v podstatě několik pozvánek udělali opravdu na takovýhle dřevěný desky, který jsme posléze posílali různým vybraným lidem poštou jako pozvánku na výstavu. Takže vlastně někomu místo klasického papíru přišel takový artefakt, který si třeba může někde opřít, vystavit a vlastně někam trošku posunout jakoby ten formát pozvánky, který vlastně v téhle elektronické době vlastně trošku postrádá smysl v tom fyzickém podání, tak jsme se to chtěli někam jako posunout trochu dál. A zároveň tohle, co vidíte, je pozvánka elektronická, kterou jsme v podstatě rozesílali, takže se nejednalo o jenom nějakou grafiku vektorovou nebo jako počítačovou, ale v podstatě fotografii té fyzické pozvánky, která už i tou tyčkou naznačuje, kterým směrem se poté bude ubírat ta instalace samotné výstavy. Takže zde několik obrázků vlastně z té instalace, kde vlastně pracujeme s několika druhama informací. Na jednu stranu jsou to ty fotografie, na druhou stranu texty, příběhy. Dále několik objektů, které jsme přímo získali třeba od majitele domu, jako tam vidíte věšák od architekta Karla Scarpy. Nějaké modílky, vlastně, které byly inspirované objektama, které jsme tam viděli. Zde je vidět ten věšák detailů. Plus jsme zapojili nějakým způsobem do instalace videa, která byla přímo pořízena tenkrát právě v budově a čekala vlastně 2, možná 3 roky na to, než najdou své užití. Jinak, jak už bylo předem řečeno, budeme rádi za jakékoliv dotazy v průběhu. A přejdeme k dalšímu projektu.
Já bych možná ještě doplnil obecně k té naší tvorbě vůbec, o co se snažíme. Jak můžete vidět touto výstavou, je hrozně důležitý je pro nás spojení nějakých zajímavých informací, souvislostí, faktů, většinou z historie, které nějakým způsobem zpracováváme do takové nové, svěží grafické podoby. Takže vždycky se jedná nějakým způsobem o to spojení opravdu seriózních informací, doufáme, a nějakého zajímavého vizuálního podání. A obecně i v tom projektu, který teď přichází, tak se vždycky snažíme nějakým způsobem trochu vymezit se klasickým médiím, ať už je to knížka nebo časopis. Vždycky se vlastně zkoušíme nějak posouvat, ať už jako do prostoru, nebo nějakým způsobem vlastně manipulovat s těmi klasickými médii a vytvořit jakési objekty, které nesou nějakou informaci. Což je samozřejmě případ i právě projektu Light Sculptures Santorini Edition, což zní trochu krkolomně, ale v podstatě je to takový box nebo taková krabice papírová s různými tisky, ale která vznikla v podstatě velmi náhodnou formou nebo náhodnou cestou. Ta cesta byla poměrně dlouhá a vlastně tady na tom obrázku je ta výstava první výstava a to je v polské lodži. A ta výstava uvecí, o co šlo, tak bylo to vlastně výběr stolních lampiček od roku 1950 do roku 1990 československé provenience. A ten koncept vlastně vznikl na základě toho, že jsme byli osloveni, aby jsme udělali něco pro ten design festival. Nicméně nám vlastně ta výstavka líbila a přišla nám škoda, aby jednou reprízou skončila. Ještě do toho Polska vlastně jsme udělali takovou tiskovinu, aby si lidi mohli něco odnést a zároveň to fungovalo jako popisky k té výstavě. Další repríza byla v Doxu, vlastně vedle knihkupectví. A tam jsme to ještě spojili s tím, že ty ilustrace vlastně zase sloužily jako popiska a ty vznikly i díky tomu, že na té výstavě byly i lampy, které jsme nemohli sehnat, ale přišlo nám vlastně důležité, aby tam byly. A takže byla ta výstava a vedle toho byla takhle pás těch ilustrací, jakoby popisek. To je další repríza výstavy, to je v Bratislavě. Poměrně hodně to výstava procestovala. A vlastně vrcholem tohohle snažení výstavního byla tato krabice. A ta vlastně, jak říkal Adam, tak vznikla pro Biennale v Santorini v Řecku. A my jsme vlastně řešili, nebo měli jsme také vytvořit nějaký projekt, kterým bychom se tam prezentovali. A řešili jsme, jak vlastně tam tu výstavu dostat. Samozřejmě to nešlo z logistických důvodů poslat vlastně celý ten tu krabici nebo paletu těch lamp. Oni tam vyloženě chtěli tu výstavu ještě k tomu. Takže museli jsme prostě najít nějakou cestu, jak jí tam dostat tu výstavu a vlastně se nám hodili ty ilustrace, které k tomu vznikly. A vlastně jsme se rozhodli, že to přetransformujeme tu fyzickou výstavu do takovýchhle papírových áček a pošleme vlastně pouze tuto krabici, takovou delegaci. Nám vlastně ta myšlenka jako posléze, nebo až možná zpětně jsme si uvědomili, že nás to hodně bavilo, vlastně ta transformace těch věcí do tady toho objektu, že vlastně z té výstavy se najednou stalo ještě něco jako jiného, než jenom to, že někdo kolem toho projde, přečte si, něco se dozví, tak vznikl nějaký objekt vlastně a my asi jsme docela vysazený na to, že máme rádi věci, které jsou kromě elektronické podoby, tak jsou vlastně i jako hmatatelné, asi i proto, jak ukážeme dále, děláme třeba nějaké tiskoviny. Takže z tohohle důvodu nám to přišlo jako velice zajímavé najít nějakou cestu, jak to odprezentovat a to, že z toho vznikl takovýhle objekt. Tam možná bych k tomu ještě vlastně doplnil to, že takovým jako leitmotivem té přednášky jsme chtěli mít trochu i to, že určitá omezení vlastně nás nutí přijít s řešením, které třeba jinak bychom vůbec nenašli a nepřišli na něj a vlastně speciálně
zde, kde i ta výstava měla trvat hrozně dlouho a vlastně spojení na Santorín je dost krkolomné a byl problém vůbec tam opravdu dopravit tu výstavu a vrátit zpátky. A nakonec jsme přišli s tímhle řešením, tak v podstatě tím, že většina vlastně těch projektů, které si sami děláme a znamená to, že se na to musí sehnat někde prostředky a není jich mnoho, tak vlastně nás nutí trochu hledat nějaké jiné cesty, které si myslím, že s třeba jiným rozpočtem by vůbec vlastně nás nenapadlo vyhledávat, nebo jakože to omezení může být do jisté míry dobrý hnací motor vlastně na to nějakým způsobem přemýšlet jinak trochu a nějak jiným stylem kreativně. A vlastně i díky tomu, že se ta výstava přetransformovala do takovéhle podoby vlastně výstavy v krabici, kterou nám v dá se říct, bylo líto udělat v jednom kusu a poslat jí pryč, tak vznikla taková limitovaná edice a v podstatě byla posléze k mání, ozvalo se nám několik lidí a vlastně ta výstava poté putovala do různých koutů světa a tím pádem vlastně díky tomu omezení se dostala ve finále ještě k širšímu počtu lidí. Pánové, vy jste vyzývali k otázkám, tak já si drze vezmu mikrofon, protože ho mám u sebe. A samozřejmě dám možnost i publiku. Já vás přeruším otázkou, která mě vrtá hlavou od samého začátku. Jak probíhá vaše spolupráce, když máte mezi sebou jednak designery, kteří jsou činní v oboru a jednak teoretika? Jakým způsobem se vzájemně ovlivňujete, kdo má větší slovo, nebo kdo je ten, kdo rozhoduje, nebo jak to probíhá ta komunikace? Protože moje zkušenost taková, že většina pražských nebo českých grafických studií jsou vlastně samí designéři a ta situace je trošku jiná. Ten Adamův pohled může přinášet naprosto nečekaný pohledy, se kterýma třeba já nemám zkušenost, proto se na to ptám. Já si myslím, že ta spolupráce vlastně probíhá ku podivu hodně plynule a vlastně k obohacení obou těch věcí. Já si myslím, že my třeba, když vymýšlíme nějaký nový projekt, tak vlastně se buď třeba Adam přijde s jasným konceptem a my v podstatě děláme grafickou část, ale často je to tak, že spíš nadhodíme nějaký téma, to se navzájem rozvíjí a v podstatě dost si do toho vzájemně mluvíme, ale co se týče textu, prostě ty obsahové stránky, tak jako věříme a prostě dáme na Adama stejně tak jako on dá na to, co my uznáme za vhodný, ale samozřejmě navzájem se doplňujeme a snažíme se o tom bavit tak, aby se to někam posunovalo dál. Což třeba mně přijde i vlastně dobrý v tom, že s Matějem si víceméně hodně sednem v tom průběhu práce, že třeba jsem dělal x zakázek nebo nějakých volných věcí s jinýma grafikama a vlastně často to je takový soupeření uvnitř jednoho projektu, pro mě třeba jako ne úplně pochopitelný a někdy to vlastně jako jde dost tuhá a vlastně je i těžký rozdělit to, kdo teda dělá jakou část a jako dá se těžko z toho vybruslit, ale nám to nějak tak funguje, že vlastně ani nemám pocit, že by jsme to dělali jako ve finále někdy dva, jakože to vznikne tak jako úplně přirozeně. Ale zase se jako jsme schopní doplňovat tím stylem, že mám pocit, že už třeba je věc hotová. Matěj řekne, že by to třeba materiálově chtělo posunout někam dál, nebo a jako nějakým způsobem to funguje jako z mé strany dobře, ale jestli k tomu mají kluci co říct. Možná v tom hraje roli i to, že jak to jsou ty naše projekty a vlastně děláme od začátku do konce, tak tam je spousta jako úkonů, kterými my musíme projít a v tom případě si myslím, že ani když jsme dva grafický designéři, že si jakoby nelezem na nervy, nebo jo, že každý přece jenom dělá určitou část, takže se možná tak jako se to rozvolní třeba, když se bavíme o tom designování vysloveně. Jinak mně to přijde naprosto přirozený vlastně se obklopovat lidma, který jakoby umí svoji část a věří mě, mý části, tak naprosto přirozený. Já si myslím, že už od začátku, my jsme vlastně s Matějem začali okolo, Honza se trošku připojil pozdějc a myslím si, že to byla vždycky skvělá jako pro nás jako výhoda, nebo že jsme si opravdu i sami sobě jako říkali, to je skvělý, že vlastně nejsme jako třeba dva grafici, nebo že vlastně jsme se opravdu dobře doplňovali a to je i proto, nebo to je i proč děláme vlastně ten typ projektu, který děláme, který je trošku, že to není jenom grafika, není to jenom teorie, je to vždycky něco mezi, takže opravdu jako
myslím si, že jsme si sedli jako spolupracovníci, jako kamarádi, takže to je skvělý. Díky. Chce někdo využít tyhle přestávky na dotaz? Já mám jenom takový velice drobný dotaz tady k té poslední věci, kterou jste ukazovali. Co vám na to řekli v té galerii, když jste místo těch lamp poslali tu krabici? Jo? To mě zajímá, jestli náhodou nebyli nasraní trochu. No, to byl první ročník uměleckého bienále v Santorini, který po tom, co skončil, tak ho někdo vytuneloval. Takže už žádný jiný ročník nebyl. A ta kurátorka, která dělala tu sekci, a vybrala si ten náš projekt, tak právě chtěla nejdřív tu celou výstavu a říkali jsme, že to není možný, protože oni na to neměli ani budget jenom to poslat. Takže jsme říkali, to je nesmysl, aby jsme to platili my. Tak jsme jim to navrhli jako prostě mailem, ale vymysleli jsme, že bychom mohli udělat takový jako grafický modílek té výstavy, nebo jaksi. A oni souhlasili a pak jsme viděli nějaké fotky a bylo to vystavené na Santorini v takových těch, ten ostrov je plný takových bílých baráčků, takových hodně starobylých, tak to bylo vystavené v jednom tom baráčku a nevypadalo to vlastně špatně, protože ty Ačka v podstatě fungují jako jakýsi exponáty sami o sobě, takže to docela bylo fajn. Samozřejmě krabice se nám už nikdy nevrátila, takže kdyby jsme tam posílali lampy, tak by jsme přišli asi o sbírku, no, celou. Díky, jeďte dál a my vás zase někdo vás určitě přeruší. Tak tohle je jeden vůbec posledních projektů zatím, který jsme teď dokončili čerstvě asi před měsícem. A je to taková knížka, která zase trošku si pohrává s prostorem a výjítí do trojdimenzionálního prostoru a je to manifest, což je takový trošku zvláštní označení, ale vytvořili jsme to pro ateliér skla na pražské Umbrum ve spolupráci s Rony Pleslem, který ho teď vede a jedná se o takovou knížku, která jaksi sumarizuje nějakým vizuálním způsobem a nějakou historickou rešerší nějaké obecné ideje a myšlenky o tvorbě skla. A teď úplně z jiného koutu, jak jsme se vlastně k té zakázce dostali. My jsme už relativně dlouho, asi 4 roky, spolupracujeme s Matildou Krzykovsky. Je to skvělá naše kamarádka, je to původně Polka, která žije v Maastrichtu v Holandsku, je to kurátorka a designérka a spolu založila takový experimentální prostor v Bazileji pro vystavování designu, pro takové netradiční prezentace, který se jmenuje Depot Basel. A my jsme nějakým způsobem se seznámili na nějakých design vících a byli jsme spolu v kontaktu a čím dál víc jsme zjišťovali, že ty naše pohledy na tu věc jsou docela podobné, že nějakým způsobem chceme reflektovat ten design trošku jinak. A vytvořili jsme vlastně první projekt, ke kterému nás přizvali, ta galerie Depot Basel, tak byla taková opravdu malinká knížečka Radical Sitting, která vznikla jako jakýsi doplněk výstavy, která se právě zabývala způsoby sezení a designéři při té výstavě řešili nějaké nové způsoby, jak člověk může sedět a my jsme k tomu vytvořili takovou právě historickou rešerši této knížky, která je velmi malá, je to takový malý formát A6 a pouze tištěná jednou barvou a je to v podstatě jenom takový ilustrovaný průvodce asi 25 různými experimentálními sedacími designy z 20. století. Takže už i to souvisí, vlastně i ten obsah souvisí právě s tím manifestem pro ateliér skla, který je právě také sestaven z různých odkazů do historie. A samozřejmě z Depot Basel spolupráce pokračovala, a to především v minulém roce, kdy jsme vytvořili jednak právě v Bazileji, přímo v prostoru galerie Depot Basel, výstavu, která se jmenovala Okolo Offline,
protože ještě my jsme vlastně nezmínili, že okolo má blog, který funguje také už přes 5 let a který, na kterém vlastně můžete najít různé články právě z historie i současnosti designu. A právě Matilda Krzykovsky tím blokem byla úplně fascinována, nebo jestli se to tak dá říct, a požádala nás o to, aby jsme nějakým způsobem ten blog, ten online obsah převedli do výstavního prostoru. Takže my jsme vytvořili výstavu, která vlastně shrnovala 5 let toho blogu našeho a 25 vybraných článků z toho blogu jsme převedli do reálné podoby, do instalace, kterou vidíte tady. Takže některé ty články reprezentovaly samotné objekty, o kterých se psalo, některé byly třeba ilustrovány na nějakých plakátech, jiné zase třeba jsme o nich natočili krátký film, takže v podstatě tu online zkušenost jsme nějak převedli takhle do reálného prostředí. A vznikla vlastně výstava, že jste si mohli projít jaksi ten blog, ale reálně. Možná jenom pár slov vlastně zase k tomu řešení, proč jsme zvolili řešení, jaký jsme zvolili, jak na tu instalaci, tak vlastně na grafiku, na tiskovinu, která byla k rozebrání na výstavě, tak my vlastně poměrně často věci, jak na blog, tak vůbec pracovně se i sami fotíme, poměrně často na to používáme nějaké barevné papíry a vlastně díky tomu dostáváme třeba věci do i nějakých trochu jiných jakoby prostředí nebo jinou atmosféru, než v které by třeba se normálně očekávalo, že budou dokumentovány. A vlastně při té výstavě jsme zase potřebovali vytěžit v podstatě maximum z minima a přišlo nám dobré využít právě těchto motivů barevných papírů i jako na nějaká pozadí pro objekty. A to jsme vlastně původně i nasimulovali právě na tu tiskovinu, na pozvánku u nás ve studiu, protože jsme chtěli, aby ten v uvozovkách katalog, který si člověk může odníst z výstavy, zároveň ukazoval nějakým způsobem, jak vypadá ta instalace, byť ta instalace ještě nebyla ani hotová, ani jsme ji v tu dobu neměli příliš vymyšlenou, protože vznikala víceméně na místě až s mobiliářem, kterým ta galerie disponuje. Takže jsme vlastně nasimulovali taková nekonečná pozadí, na tom nafotili produkty a posléze vlastně tu pozvánku ve finále převedli do reálné podoby až na té výstavě. A vlastně u každého toho postu převedeného do reálného světa tak byla popiska jak s textem z toho blogu, tak s QR kódem, který odkazoval přímo na ten konkrétní článek na webu, takže vlastně u plakátu, který převáděl původní článek do nějaké ilustrace, tak měl člověk rovnou zpětnou vazbu na ten samotný článek, jak vypadá a mohl se o tom objektu dozvědět poté více přímo na tom webu. Ještě k té instalaci. Tam vlastně i pro nás bylo poměrně zajímavé to, že některé ty věci, sice jsme je publikovali na webu, ale byl to vlastně jenom jako online článek a vlastně v té instalaci jsme je třeba poprvé měli v ruce, jo, že to mělo i takové jako pro nás jako zpětně přesah, že jsme se s nima možná jako víc seznámili až potom, co jsme je vlastně zveřejnili. A ještě vlastně takhle zvenku na výloze byla vlastně časová osa, aby to mělo vlastně nějaký kontext, kde je okolo, proč tam byl tady ten výběr a co vlastně se všechno událo za tu dobu, co fungujeme. A vlastně již během té výstavy, během instalace, ještě před vernisáží, jsme věděli, že by se tato výstava měla opakovat v drážďanském Pilnicu, v zámku Pilnic, ale přišlo nám, že není dobrý úplně to tak zrecyklovat, aby jsme tam ukázali to samé. A tak jsme přemýšleli v nějaké návaznosti vlastně na ten blok a přišli jsme, že ten blok je takovou jako studnicí, nějakým sbíráním, nějakým archivováním. A tak vlastně ta instalace, která měla být původně ta samá, ale nebyla, tak vlastně navazovala na ten blok a takový archiv.
Toto je fotka propagace, vlastně, kterou jsme připravili pro tu výstavu v Pilnicu. Další Honzo, prosím. A ona měla 8 sekcí o 8 druhů sbírání, co je to sbírání, co všechno se dá sbírat, že to můžou být fyzické věci, můžou to být názory, můžou to být nějaké pocity. A ty byly vlastně takhle vždycky seřazený do takových ostrůvků. A vlastně zámek Pilnic je, dá se říct, umělecko-průmyslové muzeum, kde převážně jeho sbírky jsou historické. A jedna z těch sbírek, vlastně, jak byla předtím ta fotografie, tak to byly pouze sokly a mobiliář, který v tom Pilnici používají ty podstavce. A nám přišlo vlastně i, že ten objekt má vlastně takovou určitou jako nějaký vnitřní energii vlastně i tím, co zažil, tak jsme z nich udělali takový jako sochy abstraktní. A to bylo v takovém velkém sále, kde byl vlastně úvodní text a tiráž, tak to doplňovali tyto sokly. Takovou jako abstraktní, takovou zenovou zahradu jsme vytvořili. A to byla druhá část, takhle byly jednotlivý boxy. Součástí byly jedna z těch sbírek, tak vlastně dělali jsme to společně s tou Matildou a ta vlastně tuto sekci měla na starosti a ona dělala takový rychlý rozhovory nebo vlastně nadhodila otázku určitým lidem, co to pro ně je sbírání a vznikly z toho takovýhle áčka, který teda provázely celou tu výstavu, byl to takový společný prvek, ale zrovna v tomhle případě ty áčka byly pouze textový. A bylo zajímavý v tom, že ona vyzývala volný umělce, teoretiky, sběratele umění, potom i, myslím si, že lidi, kteří vlastně o tom sbírání ve smyslu nějakým jako uměleckým neměli ponětí, ale bylo právě zajímavý ten jejich přínos, že někdo z nich sbíral třeba i igelitové tašky. Jo, byl to takový zvláštní mix, ale myslím si, že v tom, jak byl rozmanitý, tak byl jako hodně silnej. A další tou sbírkou byly písma. Vlastně jste si říkali, že pro nás, pro grafiky, je to takový základní kámen, se kterým pracujeme, a že vlastně postupem času vzniká nějaká sbírka, tak jsme vybrali písma, které jsme používali v průběhu okolo, od Futury, který vlastně vysázené naše logo, až, já nevím, po písma, která vznikla přímo vlastně pro nás do jednotlivých magazínů. A vlastně jsme ještě v této výstavě obrátili ten způsob publikování, jestliže právě v Bazileji jsme převáděli online obsah do té reálné podoby, tak během této výstavy jsme vlastně každou tu sbírku jednotlivou zdokumentovali na několika fotografiích a každý týden jsme uploadovali vlastně na náš blog zase tu jednu vždycky konkrétní sbírku, samozřejmě s nějakým textem a odkazem, proč, o co se jedná a tak dále. A takže člověk mohl vlastně během doby trvání té výstavy, která měla asi právě 2 měsíce, tak vlastně každý týden ještě na blogu objevovat, co stojí jako v pozadí za tou sbírkou nebo jaká je ta její myšlenka. A vidíte, že to bylo opravdu rozmanité, protože jedna třeba ze sbírek byly vlastně prázdné obaly od různých produktů, které jako patří třeba do, nebo dá se o nich hovořit, že jsou designem, takže jsme vystavili vlastně ty prázdné produkty jako jakousi symboliku, že i ten, teda obaly, že i ten obal symbolizuje nějakou hodnotu toho produktu a že je jeho součástí. Bych možná ještě tady vlastně připomněl to, jak se s Filipem ptal na to propojení, jak fungujeme. Tak tady vlastně my v průběhu přípravy výstavy jsme počítali s, mám pocit, 8 těmi celky výstavními a vlastně v průběhu tvorby propagačních materiálů, když jsme se s Matějem bavili, jakou by to vůbec mělo mít vizualitu, jaký fond by jsme měli užívat a vlastně jak se k tomu postavit, tak nám přišlo právě zajímavé to, že jedna z těch sbírek, která je právě pro nás důležitá, je právě to střádání písem a dělání si nějaké databáze, do které posléze člověk může šahat. A vlastně celá ta grafika byla složena z
hodně druhů abecet, které právě odkazovaly už v samotném tom propagačním materiálu na nějaký fenomén sbírání. Takže vlastně z toho vzniklo to, že relativně vlastně těsně před instalací jsme rozšířili tu výstavu ještě o další segment, který právě byla vitrína založená speciálně na ty abecedy a u každé abecedy byl popisek vlastně, na který projekt jsme ho v historii fungování okolo používali. Takže vlastně jako zpětně z té grafiky se dostává vlastně ten obsah zase zpátky do té výstavy. Já bych se chtěl zeptat, protože to trošku jako rodině prožívám tady ty věci, ale přesto pro mě ta výstava byla velice jako velkým zážitkem, řekl bych pro kolegy, jako opravdu zlomová, ale jak vlastně oni chápali, nebo jak vlastně i to prostředí, jak na to reagovali návštěvníci, protože kluci tady nezmiňovali, že to je vlastně klasicistní zámek, kam rokokovej, kam jezdí autobusy jako důchodců, turistů a najednou přišli do prostor, kde vlastně na vitrínách byly židle a já jsem to teda považoval za velice citlivou instalaci, rozhodně ne jako takovou útočnou nebo výsměšnou, ale jak to vlastně bylo chápáno u toho publika, kterýho teda byly desítky, stovky autobusů za tu dobu, co vlastně to tam kluci vystavovali. Já bych možná to uvedl, že to muzeum vlastně před 2 lety dostalo novou ředitelku, což je Tulga Bájerle. Je to vídeňská kurátorka, která měla na starost Vienna Design Week asi 6 let. A ona tam přišla právě jako v podstatě člověk úplně trošku s jiným nadhledem právě do takové velmi klasické instituce. A vyprávila nám o tom, že její první výstava, kterou tam dělala, tak se nesetkala vůbec, nebo setkala se právě naopak s velmi urážlivými, až urážlivými reakcemi publika, které tvoří hlavně lidé nad 50 nebo 60 let, až jsou to většinou důchodci, kteří si vlastně ten zámek procházejí jako jakousi památku. Ale naopak právě na tu naší výstavu prý ty reakce byly mnohem lepší. Ale možná to bylo tím, že jsme to vystavovali v klasických vitrínách, které jsme tam měli k dispozici a celkově to tak vypadalo, i přesto, že to bylo nějakým způsobem experimentální, tak to mohlo v podstatě vypadat jako klasičtější výstava než třeba nějaké projekty, které tam právě Tulga dělala přímo s mladými designéry, kteří třeba i vyráběli kompletní mobiliář třeba nový do nějaké určité místnosti. Takže prý ta výstava byla jako, měla lepší ohlas, než třeba i ty, co dělala předtím. Takže asi tak. A proč vlastně to ukazujeme jako pozadí toho projektu Manifest, který jsme vytvořili s Rony Pleslem, je v podstatě z velmi jednoduchého důvodu a to, že právě Rony Plesl tu výstavu v Pilnicu viděl a od té doby se nám, nebo vlastně se nám díky na základě toho ozval a požádal nás o nějakou spolupráci právě s jeho ateliérem na Umprumce, aby jsme nějakým způsobem třeba pomáhali právě s grafikou nebo s instalací výstav nebo i s nějakým teoretickým uchopením toho ateliéru. A dva vlastně první projekty jsme teď udělali tedy v lednu. Jednak to byla výstava klauzurních prací přímo v ateliéru, což byla taková velmi rychlý projekt. A k tomu mi možná řek něco, Matěj? Tak možná i díky té výstavě v Pilnicu, jak Rony viděl, že pracujeme s prostorem, tak i na základě toho si troufl, aby nám svěřil to, že budeme dělat celou instalaci ne pouze nějak z nějakého teoretického nebo kurátorského pohledu, ale vlastně i o tom, jaký a kde ty věci budou a jak budou nainstalovány. A vlastně pro nás to byla výzva, ale na druhou stranu pro nás je přirozený ty věci dělat kompletně a nějak se tomu nevyhýbáme, takže jsme se toho ujali
A konceptem té instalace bylo to, že jsme pracovali s tím ateliérem, který vlastně nabízí spoustu možností nebo spoustu věcí, které tam jsou a se kterými ty lidi pracují vlastně při tom, když ty věci vznikají. Byly to stoly, kozy, podnožky, desky a tak dále. A nám přišlo vlastně zajímavé tyto věci, které jsou ještě předtím, než ty věci vzniknou, přetransformovat do takových různých soklů, různého mobiliáře, na kterým nakonec ty reální věci, ty, které vlastně tam vznikaly, tak nakonec jsou i na nich vystavený. A využili jsme vlastně vše, co jsme tam nalezli od policového systému přes nějaká šuplata. A vlastně bylo takové rozšíření grafické práce v tom smyslu, že pořád pracujeme s nějakou proporcí, s prostorem, i přesto, že ten prostor je vlastně najednou jako trojdimenzionální, tak pořád vlastně člověk nějak jako pracuje vizuálně vlastně. V tom asi i proto jsme si do toho troufli vlastně, že jsme to udělali. A zároveň při té výstavě to byl i, se odprezentoval ten manifest vlastně. To vznikla taková to knížečka, která byla rozdělena do několika sekcí, nebo ten manifest měl taková hesla, kterým se snažil sdělit, proč ty věci dělá, jak je dělá, co si o nich myslí a co by chtěli vlastně říct, aby ty lidi jako o tom věděli. I o tom zázemí, jaký ten ateliér má, i o historii, které věci vznikaly a proč vznikají v tom ateliéru ty věci, které vznikají nyní. A převážně v tom, nebo největší částí toho manifestu byly takové jednoduché ilustrace různých ikonických skleněných objektů, kterými jsme převedli do této podoby. Vlastně vždycky byly opopiskované, aby byl vidět kontext, proč to tam je a proč je to u daného hesla. A zároveň vlastně jsme měli pocit, že by ten manifest měl mít ještě nějakou další ambici, a tak jsme s ním pracovali i s samostatným objektem a obálku jsme nakonec několikrát prořízli a pomocí takových kartiček, které byly vložené v té knížce, tak si majitel mohl udělat tento objekt a přišlo dobrý vlastně po přečtení té knihy si vytvořit tento objekt, dát si ho do knihovny a mít ho jako ne vzpomínkou, ale naopak objektem, který vám vždy připomene vlastně ty hodnoty, za kterými se oni stojí. To bylo vlastně naší snahou. Tak další projekt není ani výstava, ani tiskovina, nýbrž produkt a je to pivo. A vlastně proč pivo, tak je to z takového důvodu, že samozřejmě nápoj máme rádi, spousta projektů vzniká právě při jeho konzumaci, respektive v dřívější době jsme víceméně veškeré schůzování dělali někde po kavárnách, po hospodách, protože jsme neměli vlastní zázemí a poté jsme se rozešli domů a každý vlastně dělal tu svou část práce. Nicméně zhruba před 2 lety jsme otevřeli vlastní prostor, pronajali si kancelář, kde je vlastně jak naše pracoviště, tak takový propagační prostor, malá galerie. Zde jsou fotografie. A na první výstavu jsme se rozhodli udělat, nebo na otevření vůbec toho prostoru jsme se rozhodli udělat výstavu otvíráků na láhve, protože nám to přijde jako hrozně zajímavý produkt s jasnou funkcí a přitom s množstvím různých tvarových řešení a materiálových řešení a vlastně jednoduchý produkt, na kterým se dá ukázat mnoho rozličných přístupů k produktovému designu. A tuto výstavu vlastně jsme udělali symbolicky k tomu otevření. Bylo to takováhle instalace vlastně papírových kartiček, kde na jedné straně byly barevné přechody a na druhé straně popisky vlastně popisující ty konkrétní produkty. A jelikož jsme si říkali, že by bylo zajímavé si taky mít co otevřít
těmito otvíráky, tak jsme si vlastně založili vlastní značku piva. Respektive jsme se spojili s pivovarem ve Vyškově a ten nám začal vařit pivo pro nás na zakázku a tím vznikl takový trochu speciální produkt pro nás. K výstavě vznikla tiskovina, protože nám přišlo zajímavé vlastně, aby si návštěvník měl co odnést a trvala v podstatě tím pádem déle než pouze na dobu vernisáže, kde na také mám pocit formátu A6 jsme zdokumentovali jednotlivé otvíráky velikosti 1:1 a doplnili popiskama, takovou vyklápěčkou, plagátkem. Posléze nás oslovil bar v Lodži v Polsku, kde jsme předtím, jak už jste slyšeli, měli výstavu Light Sculptures, tak majitelé baru Změna tématu se nám ozvali, jestli bychom nechtěli udělat nějakou společnou propagaci nebo nějaký společný projekt v rámci Design Weeku v Lodži. A nám přišlo vlastně ideální, jelikož ten produkt byl v podstatě čerstvý nebo ta výstava nová, tak vlastně přivést takovouhle věc do kavárny, protože se to hodilo jak tematicky, tak nebyl problém s transportem a tohle je vlastně druhá repríza výstavy. A zde ještě nějaké fotografie produktu, o kterém se bavíme. Světlý a tmavý ležák. A to vedlo k tomu, že v podstatě na posledním ročníku akce Design Supermarket, která vlastně je pro nás každoročně hodně, hodně zajímavou akcí, tak jsme se rozhodli nakonec už nevytvářet žádnou výstavu nebo neprezentovat nějaké nové produkty a ty prodávat zájemcům, nicméně otevřít takový malý výčep doplněný o časopisy z naší produkce a vlastně po dobu trvání festivalu tam sloužit jako hospodští. V podstatě dneska v naší galerii skončila výstava Questions and Answers studia Big Game. Je to studio, které působí asi 10 let ve švýcarském Lausanne a my jsme ve spolupráci se školou Scholastika, kde také působíme, tak jsme přivezli vlastně minulý týden jednoho z jejich členů, Elerika Petita, aby představil právě tvorbu studia Big Game během přednášky. A druhý den v pátek, vlastně minulý pátek před týdnem, tak na výstavě, kterou jsme právě uspořádali u nás v okolo. A proč vlastně Big Game a vůbec jejich tvorba? My jsme od počátku velcí fanoušci školy EKAL, která se nachází právě v Lausanne a která v posledních 10 letech nebo víc se vlastně vyprofilovala do jedné z nejlepších škol designu, jak produktového, tak grafického v Evropě. A já osobně vždycky od počátku jsem opravdu měl rád ten styl, kterým se právě ty teda především produktoví designéři ze školy EKAL profilovali. A jedním z nich je Tomáš Král, je to Slovák, který tam žije už několik let, kterou tu školu vystudoval. A který tam teď působí jako pedagog. A právě to, že i byl Slovák, jak si zapříčinilo naší spolupráci, my jsme ho vlastně v roce 2010 oslovili na projekt Monster. Vlastně v té době jsme měli trošku ambice vytvořit i jakousi produktovou řadu, kterou bychom třeba distribuovali. Měli bychom nějakých pár produktů, které by byly jako kolekce okolo, ale nakonec to tedy skončilo spíše jen u prototypu a u takové zajímavé spolupráce. A právě Tomáš Král navrhl pro nás takový set na stůl. Vlastně je to takový pořadač na tušky, který právě se jmenuje Monster. Vytvořil ho ve spolupráci s Kamilem Blinem, také dalším už Francouzem, který vlastně působí na EKALu. A ten set jsme nějakým způsobem odprezentovali, ale jak jsem řekl, už nedošlo k jeho výrobě. Ale
velmi dobře jsme se spřátelili jak s Tomášem, tak s Kamilem a přes ně tak trošku i s tím celým prostředím Ekalu. A to vyvrcholilo v podstatě minulý rok, kdy jsme dostali jakousi pomoc, nebo byla nám přislíbena pomoc právě přímo ze strany školy Ekal. A na jeden týden, nebo asi na 10 dní, jsme jeli do Lozán a mapovali jsme ještě s naším kamarádem Tomášem Součkem, fotografem, tak jsme mapovali místní kreativní scénu, navštěvovali jsme právě mladé designéry, jako je Tomáš Král, nebo tady na obrázku Adrien Rovero, který nás vzal do místní botanické zahrady, protože v té době připravoval festival zahradní architektury. A nebo tady právě ve studiu skupiny Big Game. A vlastně během těch 8 dní jsme zmapovali poměrně rozsáhlý materiál. Tady jsou další obrázky z různých studií. Big Game, ten obrázek nalevo. Bertil Matije, ten obrázek napravo, nahoře. A dole takové srdcové předměty právě Kamila Blina. Všechny ty fotografie právě jsme posléze uveřejnili v časopise, který teda máme tady, což je náš vlastně poslední zatím výtisk našeho magazínu. A takže kdybyste měl někdo zájem, tak můžete nahlídnout později. Stejně tak jako Pedal Project. A takže pro nás to byl taky úžasný zážitek vlastně cestovat, být celý týden v bezprostředním kontaktu s lidmi, s velmi zajímavými lidmi, kreativními. Každý den jsme navštívili třeba 5 míst, bylo to vlastně všechno připravené třeba 2 měsíce dopředu, všechny schůzky domluvené. Každé to místo jsme dokumentovali, fotografie a pak vlastně z toho vznikl ten magazín. A ještě takový předchůdce toho, nebo tohoto způsobu práce, tak byl magazín, který byl o rok starší. Ten jsme udělali pro změnu v italské Ligurii. To je oblast na severu Itálie mezi Janovem a Monte Carlem. Úžasné pobřeží, plné vlastně tradičních řemeslníků, tradičních výrobců v Itálii, hodně nábytků. Jsou tam keramici a další vlastně zajímavé, takové až někdy zapomenuté oblasti italského řemesla. A my jsme byli pozváni právě do Ligurie Fulvio Ferrarim, což je člověk, který je takový významným italským kurátorem z Turína a sběratel, teoretik, a také majitel Casa Molino, což je takové muzeum designera Karla Molina, o kterém vám něco řekneme vlastně v tom následujícím projektu, až to je takové trošku, tady se to prolíná tak všelijak. A takže ten magazín okolo Liguria představuje také vlastně ten stejný koncept, jet někam na jedno místo, být tam týden a vlastně intenzivně mapovat zajímavá místa, která nás baví, která samozřejmě nějak jsou spojena s designem, architekturou nebo uměním. Honze, něco? Já bych možná stoupil trochu z graficko-designerského pohledu, když jsme na téhle přednášce, a to trochu nakouknout vlastně, proč třeba ten magazín okolo Liguria vypadá tak, jak vypadá, a jak ovlivnil poté to, jak vypadá novější okolo in Lausanne. Zde vlastně jsou takové dva důležité momenty. Jeden z nich je, že jsme v podstatě oslovili Honzu Nováka, který připravil speciálně pro ten magazín písmo Liguria. Takové hodně, hodně specifické a vlastně dodalo poměrně dost silný charakter samotné tiskovině, a které později bylo vlastně dopracováno a je nyní k mání přes briefcase. Nicméně v době, kdy vlastně jsme potřebovali dofinišovat časopis, tak ještě nebyly číslice. A z toho důvodu jsme usoudili, že by bylo zajímavé vlastně pracovat s číslováním stránek slovním a
tím, že to písmo má hodně zajímavý charakter, tak jsme vlastně to číslování do jisté míry přehnali a vlastně z něj vznikl takový jeden z poměrně dost výrazných prvků té tiskoviny. A druhý moment je čistě bílá obálka, která vlastně má v sobě jenom určitý průřez, který si navíc člověk sám musí z té obálky vyloupnout. Takže v podstatě, když chcete tiskovinu zakoupit, tak se jedná o zhruba A4 formát bílé barvy bez jakéhokoliv textu, obrázku, loga a čehokoliv. Takže vlastně taková věc, kterou si myslím, že si člověk může dovolit buď u hodně otevřeného klienta, anebo sám u sebe. Takže vlastně to je jedna z těch věcí, proč nás baví i ty věci si dělat, že si je můžeme dělat po svém a jak uznáme za vhodné, byť posléze několik knihkupců, prodejců knih to úplně neocenilo. A posléze, když jsme vlastně začali připravovat následně další časopis, tak nám přišlo zajímavé vlastně to vzít úplně z druhého konce a ten časopis na obálce udělat co nejvíc plný a s co největším počtem informací, které posléze člověk může najít uvnitř. Takže se jedná o výraznou texturu, přesto několik fotografií napovídajících o obsahu foliovou ražbou a přesto ještě zabalené do folie, která je potištěna sítotiskem s obsahem a vlastně je to hodně z jiného konce uchopené než předchozí číslo a kdyby jsme nedělali předchozí magazín Liguria, tak si myslím, že ten časopis by vypadal poměrně dost odlišně. A co se týče třeba výběru písma pro tu publikaci, tak tam jsme naopak šli cestou, jak vlastně zapojit samotnou školu EKAL do té grafiky a kromě několika oslovených spolupracovníků, tak jsme se rozhodli vlastně od studentů nebo čerstvých absolventů získat písma, která na škole nebo v návaznosti na ní vznikla a ty posléze používat. Čili se nám tím pádem dostaly do ruky i fonty, které ještě nebyly v tu dobu například dokončené nebo zveřejněné a bylo pro nás do jisté míry zajímavé pracovat s materiálem, o kterém jsme věděli, že vlastně ho ještě nikdo v ruce neměl a pracovat s tím. Vlastně co zde ještě nepadlo, je to, že každý magazín Okolo díky tomu tématu tak vlastně má jinou podobu fyzickou. První magazín byl A5-kový V1, druhý magazín byl A5-kový V2, třetí byl jiný formát a vlastně každý magazín je jiný na základě toho, jak vlastně cítíme ten obsah, takže se dá říct, že magazín to je i není, vlastně je to taková jako kniha s měkkýma deskama spíš než magazín. Vychází to jednou ročně, jak vlastně se k tomu dostaneme, jak máme síly. Ten obsah vlastně si vytváříme čistě sami, vytváříme si ho vlastně vždycky pouze v tu dobu, kdy konáme tu cestu. A i co se týče třeba financí a schánění financí, tak vlastně je to čistě jakoby na nás s tím, že třeba to Lozan, tak to bylo podporováno tím EKALem, ale jinak vlastně se snažíme na to schánět nějakou inzerci, která by měla být taková, aby ten magazín nějak nenarušoval a vlastně snažíme se vybírat lidi z oborů nebo z oborů, o kterých se píše. A třeba u tohohle čísla nám to vyšlo, že se nám to zaplatilo, ta výroba, což byla velká výhra pro nás. A proč dělat takovýhle magazín, nebo proč dělat ty magazíny? My jsme zjistili postupem času za těch několik let, že to je super vizitka, vlastně, že to je mnohem lepší než vizitka 8,5×5,5 cm. To vlastně většinou ty lidi ztratí ještě ten večer, kdy ji dáte, ale ten magazín ten má vlastně nějakou sílu. Už to vlastně, kolik té energie do toho člověk dal, už to, že to něco váží, je to nějaký velký. A vlastně na základě této vizitky, která je poměrně náročná, tak se nám vlastně zpětně ozývají lidi potom i na nějakou práci, kterou děláme mimo, kterou se živíme a kterou potom podporujeme tyto projekty. A ještě k tomu písmu, tam, jak říkal Honza, tak tam byly písma, které byly, myslím si, hodně nedodělané a já bych řekl, že
že stále jsou, možná nejsou někde použitý, ale nám to vlastně přišlo dobré v tom, že i ty témata byly někde hodně takový obskurní. V Ženevě jsme navštívili architekta, který dělal domy, který vypadal jak indiánek, vysloveně. A vlastně ten článek se jmenoval Muž z jeskyně. A vlastně k němu, myslím si, bylo úplně adekvátní písmo, vlastně jako takový jako nečekaný, stejně tak, jak on působil a co dělal. Byť taková trošku vsuvka ze zákulisí, stalo se nám, že tenhle člověk, který vlastně dělá architekturu naprosto proti běžným postupům a vlastně skoro bych řekl až jako na truc určité scéně a z nějakého svého přesvědčení, tak jsme v tom článku právě proto, aby jsme podpořili takový zvláštní charakter, si troufli otočit fotku vzhůru nohama a v podstatě se to vůbec nesetkalo s kladnou odezvou od pana architekta a posléze, když viděl magazín, tak vlastně nám bylo poměrně silně vyčiněno, že to nebyla dobrá cesta. No a magazín jsme představili během milánského design weeku, který je vždycky v dubnu, takže teď to bude už rok, asi za 3 týdny zase jedeme do Milána a letos teda tam nic nepředstavujeme, ale bylo to velmi příjemné, protože jsme to měli právě v rámci prezentace školy EKAL, která bývá velmi sledovaná a tady vidíte na obrázku jednak našeho přítele, kurátora Píta Kolárda z Londýna a na druhém obrázku minulého i nynějšího ředitele školy EKAL Alexise Georga Kopoulose a Pierre Keller. No a tak vidíte i právě díky tomu magazínu jsme se velmi spřátelili s těmi jednotlivými designéry, o kterých tam píšeme, nebo nejenom designéry. A právě studio Big Game, to jsou kluci jako my, jsou velmi, velmi sympatický a velmi přátelský, teda jako pro nás. A proto jsme je pozvali právě ve spolupráci se Scholastikou sem do Prahy a přijel Elric Petit, který přivezl výstavu Questions and Answers, což byla taková konfrontační instalace. Oni přivezli 10 svých produktů, oni většinou navrhují produkty každodenní potřeby, takové vlastně běžné věci, kterým dodávají nějaké skryté příběhy a takové až básnické metafory. Třeba je to USB fleška ve tvaru tužky a další podobné takové jako vlastně milé věci. A právě pro tu výstavu, která teda skončila dneska víceméně, tak se vytvořil takový stůl, kde jsme už předem věděli, kde všechny ty věci budou. Jo, a já jsem vlastně zapomněl, že tedy to bylo těch 10 produktů studia Big Game a ty odpovědi na ně jsme zajistili my, a to výběrem právě českých produktů z historie českého designu. Takže vždycky nějakým způsobem vznikly takové dvojice, které vytvářely nějaký zajímavý kontext. A ten stůl byl rozdělen víceméně na dvě části. Na jedné byly právě produkty Big Game a každý ten produkt měl nebo má své dané místo nějakou vlastně vyfrézovaným motivem, ve kterém spočívá, a celý ten stůl vytváří nějakou takový grafický motiv. Myslím. Se spíš tak celkově vidět, myslím si, na těch našich instalacích, že pro nás je to celkem podstatný, jak vlastně se ty věci odprezentují, že nějak jsme už si, díky tomu, že toho děláme poměrně hodně, tak už si nevystačíme jako s čistou deskou a máme vlastně jakousi ambici pro to vyrábět nějaké věci, které vlastně jako podpoří ty věci. A vlastně v tomhle případě jsme šli pro nás úplně takového zcela neprobádaného
jako pole a to bylo vlastně využití frézy a UV tisku vlastně a ten stůl měl 2,4 metru krát 1,2 a který jsme potiskli a následně vyfrézovali a my vlastně jako grafici, který jako ne, samozřejmě delegují práce, ale moment. Ne, trošku jsem ztratil pointu, ale já se k ní nějak dostanu. Že vlastně, jak děláme ty věci, tak my je nemůžeme jenom delegovat. Poměrně často jsou to nějaké jako konstrukce, ať to jsou z papíru nebo z jiného materiálu. A vlastně potřebuje mít člověk jako vysloveně zkušenosti materiálem a musí jako přemýšlet trošku jinak než grafik. A vlastně tady zrovna jako u tohohle to pro nás bylo hodně zajímavé v tom, že vlastně jsme se spojili s firmou Signpack a společně udělali tuhle instalaci, která třeba pro nás byla poměrně podstatná v tom využití té technologie a toho materiálu. No vlastně možná u většiny těch věcí, ať už jsou to ty tiskoviny třeba nebo instalace, tak na jednu stranu to berem trochu jak určitou vizitku, jak bylo řečeno, na druhou stranu to berem jako takovou hru, kde si můžeme zkoušet určité postupy, které se pak dají přetransformovat v nějakých reálnějších zakázkách, že vlastně ve chvíli, kdy my jsme sami svoji zadavatelé, tak si můžeme něco dovolit a ve chvíli, kdy to třeba ne úplně dopadne podle našich představ, tak můžeme se zlobit maximálně sami na sebe, ale není to až tak velký problém. A zase, když ty věci dobře dopadnou, tak máme nějakou zkušenost, kterou vlastně jinak bychom třeba těžko někde nabírali. No. Přičemž tady vlastně u toho stolu ještě možná jenom říct, že ty jednotlivé produkty byly vlastně pospojovány vyfrézovanými linkami, takže my jsme od začátku přemýšleli, jak vlastně tu instalaci pojmout. Jelikož studio se jmenuje Big Game, tak nám přišlo zajímavé přijít s nějakou formou hry, jelikož vlastně je to takový trochu duel mezi švýcarským designérským světem a českým. A dlouho jsme zvažovali, jak se k tomu vlastně postavit, jestli citovat nějaké klasické hřiště a to jenom přenést graficky na stůl jako pouze plošně jako motiv, ale přišlo nám to málo a pak nám přišlo zajímavější udělat takovou jako spojovačku, která může ty lidi opravdu navést od jednoho produktu k druhému bez nějakého dlouhého vysvětlování. Takže zase vlastně tady trošku propojení té propagace pozvánky, která vlastně vznikla poměrně dlouho před samotnou instalací, nebo ne poměrně dlouho, ale v době, kdy jsme ještě třeba neměli úplnou představu o tom, jak vůbec bude ta výstava vypadat ve finále. A poté jsme vlastně přišli s nějakou hrou, s nějakým stolem, kterým jsme se snažili jako vlastně držet i tou vizualitou koncepčně tak, aby to korespondovalo jedno s druhým. S nabíráním těch zkušeností a aplikací různých postupů, které si nejdřív zkoušíme sami, tak souvisí poslední projekt nebo poslední skupina projektů, které chceme představit. Je to možná vůbec nejkomerčnější projekt, co jsme možná udělali. Je to ve spolupráci s architekty SAT, s Jerry Kozou a Adamem Jirkalem, kteří dostali zakázku od banky ČSOB vytvořit jakousi typovou pobočku bankovní, která by se dala multiplikovat v desítkách, ne-li stovkách místech po celé republice. A protože jim tam vždycky vyzbývá nějaká stěna volná, tak nás oslovili s tím, jestli bychom vymysleli nějakou zajímavou ať už grafiku nebo objekt, který by jak si dekoroval nebo vyzdobil ten prostor. A teď začneme ještě trošku odinut a to možná už tady bylo zmíněné, že rádi vycházíme z toho formátu, toho papíru nebo vlastně dvou dimenzí, rádi vycházíme ven do té trojdimenzionální prostoru. A možná úplně prvním projektem, který byl v tomto duchu, tak je právě knížka, kterou jsme udělali o Karlu Molínovi. To byl ten pán, který sedí na té fotce. Je to takový náš hrdina trochu. Byl to univerzální člověk, byl to designer z Turína,
působil někdy od 30. až do 70. let. A nebyl to jenom designer, ale byl to architekt, byl to vášnivý lyžař, pilot nebo automobilový závodník a fotil krásné ženy. Takže byl to takový hedonista, který si opravdu užil ten svůj život naplno a věnoval se velmi rozmanitým činnostem. A to nás inspirovalo, protože nás i v té naší tvorbě zajímají různé směry lidské kreativity. A vznikla knížka, která byla vlastně kompletně spasována ručně tady ve spolupráci taky se studiem Činčera. A ta knížka nepojednává právě jenom o těch jeho životních vášních, ale v druhé části té knížky jsou laserem řezané takové grafiky, které si člověk může vyloupnout a může si z nich sestavit takové malé modílky, které právě reprezentují ten svět Karla Molína. Takže ať už to je jeho letadlo, které v té době v 60. letech měl ze Zlína, bylo to české letadlo, nebo jeho prototyp automobilu, s kterým jel 24 hodin Le Mans v roce 55, nebo jeho stůl, nebo dům. Takže vlastně vzniká z té knížky, zase vycházíme do toho prostoru a tak si trošku hrajem, je to vlastně taková hračka trochu. A ta knížka, i přesto, že vznikla jenom v edici asi 100 kusů, protože byla opravdu, jsme si ji dělali víceméně sami, tak měla pro nás obrovský význam v tom smyslu, že jednak měla skvělý ohlas v zahraničí, vlastně těch 100 kusů jsme během pár týdnů, dá se říct, prodali online a vyšlo docela i spousta hezkých článků o tom, ale měla pro nás i význam v tom smyslu právě té technologie a v tom vycházení nebo boření nějakých hranic, a což jsme vlastně rozvíjeli v nějakých dalších projektech. Tam, co vlastně vzniklo až náhodou, tak když jste si všechny ty modílky vyndali, tak vám vznikl skrze celou knížku nebo skrze tu část, kde byly ty modílky, takový abstraktní obraz, a to nás vlastně inspirovalo v další práci, která vlastně na to navazuje, a ta návaznost nám přijde poměrně podstatná, důležitá a rádi s ní pracujeme v tom, že přijdeme na určitý systém a ten vlastně aplikujeme a rozvíjíme, a to nás baví, to nám přijde dobrý, a vlastně já se třeba divím, proč takhle designer nepracuje jako častějc, a proč vlastně se snaží po každý přijít úplně jako s novým neotřelým řešením. Možná to je taková cesta, kterou se vydáme, že budeme dělat takový série spíš. No nic. A tady to vlastně byl můj školní úkol a šlo o zadání žlutá. A ten ateliér byl žlutý. A jak jsem říkal, spojilo se to s tou knížkou, s tím průřezem. A vlastně najednou do té věci se dostala žlutá díky tomu, že tam byl ten průřez, že tam bylo to pozadí, které vlastně bylo tím tématem. Jednalo se o sérii zjednodušených stolků na kafe, konferenční stolky. A každá ta grafika vlastně odkazovala k jednomu stolku. My jsme tyto grafiky posléze vzali sebou do Ligurie, protože to bylo italské číslo a tento stolek je od Gio Pontiho. A vlastně nás bavilo to, jak to pracuje i s tím prostředím. Přišlo nám, že to je vlastně součást té věci, je vždycky to prostředí. A v tomhle případě to prostředí prostě bylo tím prostředím, který bylo inspirací pro toho designéra. Takže nám přišlo, že to k sobě patří. Proto jsme udělali i toto focení. A pracovali jsme s tím systémem průřezů dál, což vlastně byl jeden takový asi 15-stránkový editoriál v tom magazínu okolo Liguria. Toto je z výstavy ve Stockholmu, která byla jen o naší práci, ale zase vlastně ten průhled skrz a to nasvícení vlastně vypadalo úplně jinak působilo. A toto jsou průřezy, které byly dělané pro výstavu v Gasku.
A tam jsme, bohužel to tady není tolik vidět, ale jsme pracovali s tím pozadím v tom smyslu, že jsme se ho sami vytvořili a vytvořili jsme takový jako fiktivní stín. A jednalo se o takový designérský byty, velice zajímavý. A vlastně výsledkem všech těchto zkoušek a fází, tady ještě teda je jedna z nich, to je vlastně výstava v Window Gallery České spořitelny, kde byl ten princip také použit. Tak výsledkem vlastně tohoto byla tato věc, toto je pouze vzorek, ale vlastně jedná se o tu takovým nehezkým názvem, je to grafická dekorace pobočky banky. Zní to děsivě, ale vlastně jedná se o takovýhle grafiky, které jsou vytištěné na perspexu v Rostovém, takovým to matným, ne plně čirým, a jsou potištěné UV tiskem a vlastně doplňují to prostředí té banky. A do každé té pobočky, kterou jsme realizovali, tak se dá říct, že každá ta část, ta deska, tak je jedna stavba z okolí té pobočky, takže to je takový jako trochu edukační. Jsou tam stavby, které jsou notoricky známé, které jsou vlastně téměř za rohem té pobočky, ale jsou tam i stavby, které jsou třeba osobní vily, které vlastně jako nejsou nikde vidět. A nám přišlo jako dobrý ty lidi trošku jako vzdělávat nějakým způsobem. Prosím, počkej na mikrofon. Jak moc jste měli volnost pro tady tu práci, jestli vám to jako zadávali, nebo jestli s Jerry Kozou jste jako o tom dlouho bavili, anebo jste měli volnost a využili jste teda toho silného týmu jako kunzhistorika a grafika, aby vznikly vlastně takové jako zajímavé věci a hlavně vlastně originály pro každou prostoru teda. Myslím, že jsme měli volnost spíš asi jako u každého projektu s nějakým velkým zadavatelem, vlastně spíš to byl takový jako pomalý proces, na co my nejsme úplně zvyklí vlastně čekat na nějaká rozhodnutí a vlastně, aby se to zprocesovalo, aby se to objednalo a další takovýhle věci. To bylo vlastně pro nás takový jakoby nový nebo jiný, dá se říct, ale jinak dá se říct, že to vyšlo tak, jak jsme si jako představovali. Asi i na základě toho, že jak Adam Jirkal, tak Jerry Koza znají naše věci a vlastně šli za náma už s nějakou jako představou a vlastně věděli, co od nás mohou očekávat. A i ten koncept, vlastně to zapojení toho místa kolem té pobočky se vlastně líbil hned na poprvé té bance, těm lidem z banky. A měli pocit, že to je vlastně dobrý, takhle mít nějakou ambici na ty lidi a nějak jako jim ukázat, co je tam v okolí. A možná ještě doplnění té odpovědi, že to bylo skoro, dá se říct, možná poprvé, co jsme vlastně při schůzce nebo konfrontaci s tím zadavatelem, protože většinou to šlo přes ateliér, ale když jsme byli na jedné schůzce právě na ředitelství banky, tak těsně vlastně před tím, než se celá ta věc spustila, tak jsme furt byli takový jako nesví s tím, že teď přijde to, ale my bychom chtěli, aby tohle vypadalo jinak, nebo a my bychom trošku tady jako brzdili a vlastně furt jsme čekali, kdy přijde taková jako otočka, nicméně na té schůzce padlo od jedné z přítomných dám, že vlastně nám nemůžou do toho žádným způsobem jako mluvit, protože se jedná o umělecký dílo, do kterých se nemá mluvit, což vlastně z pozice grafika nám je ne úplně jako často, že bychom tohle slýchávali a vlastně to tam padlo na úrodnou půdu a myslím si teda, že to bylo trošku i z toho důvodu, že popravdě těch asi věcí k řešení, když vzniká nová pobočka banky, která musí splňovat různý parametry ve staré budově, nákupním centru a kdo ví v jakým různým prostředí, tak v podstatě ten obrázek na zeď pro ně byl asi to poslední, co jako měli zapotřebí řešit a zároveň se jim to asi líbilo, takže fajn. Děkujeme. To vypadá jako čas na otázky. Má někdo z vás nějaký dotaz, nebo přemýšlejte o dotazu, protože já jeden mám a chci se vás zeptat. Vy jste několikrát zmínili, že děláte i jiný, ty komerční zakázky. Mě by zajímalo, jestli je děláte pod hlavičkou okolo, nebo jestli se snažíte nechat si to okolo pro ty projekty, kde jste stoprocentně
spokojený nejen s nápadem, ale i s provedením. A jedete pod jiným labelem nebo pod jiným názvem ty své komerční projekty. A kolik času tvoří ty komerční projekty a kolik času vlastně věnujete okolu z vašeho času, který můžete věnovat práci? Je to tak, že vlastně pod hlavičkou okolo se ještě do nedávna dělali spíš ty samoiniciované projekty. Nicméně v poslední době, řekl bych tak zhruba rok, se to začíná nějakým způsobem propojovat i s těma projektama, za který je honorář po případě. Ale to, co si vybíráme nebo pod tou hlavičkou děláme, tak si snažíme nějakým způsobem vybírat, aby to mělo hlavu a patu, což ale si samozřejmě snažíme vybírat, i když děláme věci sami za sebe a vlastně ty projekty třeba, které děláme bokem, si myslím do jisté míry, že by klidně mohly být prezentovány pod hlavičkou okolo, nicméně často je to i o tom, jak moc na tom pracujeme společně, nebo jestli na tom dělá jenom jeden z nás individuálně nebo ve spolupráci s někým úplně jiným. Ale myslím si, že v poslední době se víceméně začínají i třeba ty volné projekty nějakým způsobem přehupovat do takových soběstačných záležitostí a začínáme být oslovováni přesně projekty viz ČSOB, kde nám to celé dávalo smysl, ať už díky lidem, kteří nás oslovili, tak díky nějaké volnosti, kterou tam vlastně jako jsme dostali. Ale v podstatě i děláme různé jiné projekty, které jsou vlastně v poslední době i třeba několik grafických, čistě grafických věcí jsou prezentovány nebo podepsány s hlavičkou okolo a třeba dřív bychom to podepsali spíš dvěma jménama a vlastně v určitý fázi se to začíná stírat, si myslím. A ten poměr té práce, kterou vyděláváš nebo vyděláváte a poměr té práce, která je okolo, o který jste všichni mluvili, že je zatím spíš dotovaná než výdělečná. Ten poměr je hodně těžký, si myslím, určitě. To čas od času někdy prostě převáží věc, že se člověk nemůže věnovat tak naplno vlastním, ale v podstatě bude to znít divně, ale děláme takřka non-stop a vlastně hodně toho si způsobujeme sami. Takže já mám pocit, kdybychom neměli tolik volných věcí, tak by člověk mohl dělat mnohem efektivněji reálné zakázky a mít spoustu volného času, ale co by pak s ním dělal, kdyby nejel dělat zase svoji volnou věc. Takže ono, je to všechno tak propojené. Díky. Chce někdo položit otázku našim hostům? Mohlo by to vypadat, že to máme nacvičený a že vám nahrávám, ale já, ač vlastně bych to měl vědět, tak to nevím, ale co chystáte za další číslo, když teda rok uplynul, i když on zamluvil o tom teda, že by se spíš mělo vydělávat, než dělat další takovouhle jako otevřenou věc, ale tak tady Lozan je rok starý a určitě máte nějaký plány. A já opravdu o nich nevím, jo, to není tady nacvičený. Co se týče nového čísla okolo, tak vlastně padlo několik poměrně podle mě nosných témat, který už jsme málem realizovali, ale vždy převážila nějaká jiná aktivita, který bylo potřeba se věnovat. Ale vlastně poslední tři čísla byla věnována nějakým oblastem. Jednou to byla Vídeň, po druhé Ligurie, po třetí Lozán. Je to takový klíč, podle kterého by se zdálo, že asi teď je nejjednodušší jet a pokračovat, ale vlastně jedno z témat, které je trochu na spadnutí, byl například fenomén večírků, párty a vlastně podívat se na takovýhle moment zase z jiné perspektivy. Témat bylo víc, ale v tuhle chvíli to vypadá možná tímhle směrem. Já nevím, jestli to tady můžeme říkat vůbec, ale my jsme možná takový, říkat, co chcete, když tak to vystříhneme. Takový skeptický možná už k vydávání magazínu, že bychom to možná chtěli posunout trošku do nějaký jiný roviny, věnovat se víc věcem jako třeba typu ta knížka Molino, dělat víc takový asi menší edice, víc exkluzivní věci, dražší, který budou třeba snadno nebo lépe prodejný, nebo jaksi
a tak. Takže spíš jít možná tímhle směrem, než vyloženě udělat zase další číslo, který vytiskneme v několika stovkách kusů, protože přece jenom na distribuci nám moc nezbývá čas. Tam teď, aby to nevyznělo, že jako budeme vyrábět věci pro prodej exkluzivní a drahý, ale spíš je ta myšlenka taková, že ten časopis přece jenom dobrá, máme tam nějakou ražbu na obálce, je tam nějaké střídání materiálu, ale vlastně to samé, kdyby člověk měl v elektronické podobě, tak se dozví stejný sumář informací a vlastně pro nás furt ta věc má hodnotu a máme rádi držet to v ruce, ale chtěli bychom se dostat ještě jakoby dál od toho, co tou elektronickou formou jako není možný předat. Takže vlastně možná trochu proto taková ta exkluzivita, protože bohužel u těch věcí, které budou něčím posunutý dál, tak není tak snadné vyrobit a rozhodně to zase není myšleno, takže bychom za každou cenu chtěli dělat něco jako zbytečně nastřeleného nebo tak. Jaký dotaz z publika? A ještě jeden mám, takže já si ještě jednou vezmu slovo. Poslední věc, vy jste nakousli a já vím, že učíte na scholastice. Mě by zajímalo, jestli se vám daří to vaše nadšení pro vlastní projekty, to vaše nadšení pro experiment, pro hledání nových forem, pro překvapování diváka, předávat těm studentům, jestli to jsou schopní vás v tomhle napodobovat, nebo jak s tím bojujete v případě, že studenti nejsou schopni vás následovat? Jako, myslím si, že ty jsi docela přesně vystihl to, co my se snažíme těm lidem předat. Protože ta scholastika, dá se říct, to jsou kurzy a ty lidi, kteří se tam přihlašují, tak někdy nemají s grafikou žádnou zkušenost. Někdy ano, někdy jsou to i bakaláři z Ústí, z Plzně, ale je to hodně různý, ty lidi, kteří jsou tam, hodně různý dovednosti, znalosti. A my právě se snažíme těm lidem vlastně předávat takovou energii, aby sami si vytvářeli to zadání, aby nebyli jenom takovými, že budou čekat na to, až jim to ideální zadání spadne jako do kapsy. Naopak, aby sami iniciovali věci. To je náš cíl, co my chceme jim sem předávat. A jde to? My tam teda s Honzou učíme vlastně, teď to byl první semestr, teď začínáme druhý a myslím si, že se to ošahává z obou stran v tom smyslu, že ty lidi asi, kteří tam jsou, tak se s náma seznamují, naopak my s nimi a my se taky učíme vlastně, jak ty věci komunikovat. Takže těžko říct nyní. Má to designer dělat, že si stanovuje sám to zadání a nad tím strašně často přemýšlím, jestli vlastně těžiště té grafické práce není někde jinde. Já naprosto chápu to, že vy máte nějaké svoje zájmy, koníčky a tak dále, že se chcete tady tímto způsobem prezentovat nebo bavit a podobně, ale zdá se mi, že se z toho stává vlastně takový jako trend, o kterém si nejsem jistý, jestli je vlastně úplně dobrý. Jestli grafický designer, takový ten většinový grafický designer, nebo ten, který je na scholastice, nebo ten, který je na nějaké vysoké škole, vlastně má vůbec na tohle schopnosti, jestli by se do toho měl pouštět. Jestli člověk, který není kunsthistorik, jestli by měl dělat třeba výstavy, jestli člověk, který nemá zkušenosti z jiných oblastí, jestli by se do takových věcí měl pouštět, protože dost často ty výsledky jsou vlastně jako tristní. Jo. Když si vzpomenu na Biennale grafického designu, které proběhlo loni, tak tam byla strašná spousta těch studentských prací, které o tohle usilovaly. Ale bohužel se mně zdá, a možná je to subjektivní pohled, že ty výsledky byly prostě slabé proto, že ti lidi nebyli schopni žádný obsah vlastní vytvořit. Jo, protože najednou ten člověk už neupravuje něco, co mu někdo dodá, ale stává se tvůrcem obsahu a obávám se, že většina těch lidí prostě na tohle schopnosti nemá. Asi i záleží vlastně, jako, co myslíte pojmem grafický designer. My možná se cítíme, že úplně třeba grafický designéři nejsme, že jsme spíš takový jako tvůrčí elementy. Možná to je jako můj pocit vlastně, jak bych se nazval spíš než grafický designér. A myslím si, že vlastně je dobrý, když ty lidi
nemusí si to zadání přímo vytvářet, ale vlastně nemusí být vysloveně jenom ti, kteří to jako zrealizují. Myslím si, že ty lidi by do toho měli dát jakoby něco ze sebe, nějaký svý know-how, a myslím si, že dost často ty zadavatelé vlastně mají moc omezenou představu, co to má být, co to má znamenat, a myslím si, že právě pohled třeba z druhé strany, třeba pohled toho designéra může tu věc jako jí pomoct nebo rozšířit. A k tomu vlastně to bienále možná i částečně bylo pro nás takový to, že jsme si říkali, že třeba už těch tiskovin jako je zbytečně moc. Možná i to bylo, tak to nám přišlo. Možná vlastně nejde úplně o to snažit se, aby všichni vytvářeli obsah těm věcem, ale aby o tom obsahu, který dostanou, přemýšleli a přemýšleli třeba z jiného úhlu pohledu. Takže v podstatě spíš nastartovat nějakou energii a zájem pro věc větší třeba, než by byla doposud, a být otevřený nějakým jiným řešením ve chvíli, kdy zadáme nějaký projekt, který je jasně daný, limitovaný formátem, barevností, a někdo nás přesvědčí o tom, že ten úkol splní, ale bude k tomu přistupovat úplně z jiné strany, tak vlastně se k němu neotočit zády a nenutit ho dělat to přímo tak, jak je to myšleno, i z toho důvodu, aby posléze u nějakých zadavatelů třeba mohl argumentovat a vlastně snažit se ty věci posouvat trochu někam dál, byť samozřejmě rozhodně nechcem, aby každý grafik pořádal výstavy a psal katalogy, když jsou od toho jiní. Ne, tak s tímhle samozřejmě souhlasím, jo, protože si myslím, že to je práce designera, že to zadání někam posouvá. Že ho sám netvoří většinou, ale že ho posouvá. Dostane nějaké zadání a řekne, pro tento konkrétní projekt by bylo dobré zvolit třeba úplně jiné technologické řešení, úplně jiný formát a přistoupit k tomu jinak. To je v pořádku a s tím naprosto souhlasím. Je tady ještě poslední šance na dotaz? Ani já ji nevyužiji. Takže vám, pánové, moc děkuji, že jste přijali. Bonusy. Vida. Tady máme takovou otázku. Pokud by náhodou to ještě nebylo dost, tak máme připravenou sérii obrázků, kde se prolínají i komerční zakázky, i volný, a je možný se ještě něco dozvědět. A nebo to můžeme rozpustit a povídat si o tom třeba u baru. Tak teď jsem v nezávidění hodné situaci. Chcete pokračovat? Kolik máte těch slajdů? Pár jich tam je. Chcete ještě slajdy pokračovat? Já myslím, že kdo se chce vytratit, se může nenápadně vytratit, jestli vám jede tramvaj, metro, nebo potřebujete jít domů. A puste se do slajdů. Protože my jsme to trošku připravili z důvodu, kdyby náhodou nebyla diskuze, tak ji třeba rozproudíme. Tak jednotlivé projekty, zde například poslední instalace na design bloku, kde jsme prezentovali Okolo minut, takové jednominutová videa o produktovém designu, taková forma kina. Jinak kdyby kdykoliv měl kdokoliv dotaz, není problém zodpovědět. Zde taková zajímavá věc, která vlastně vznikla ve Veletržním paláci, výstava Národní styl, o architekturu se postaralo studio A1 Architects, a my vlastně tohle jsme chtěli ukázat z toho důvodu, že písmo, které vzniklo Honzou Novákem pro časopis Okolo Liguria, tak jsme vlastně zde využili, a přišlo nám, byť to bylo téměř ve stejný čas, že najednou pasuje mnohem lépe na tento projekt, a přišlo nám, jako kdyby bylo děláno přímo pro tuhle akci, a podle nás to docela dobře zafungovalo, kde v podstatě byl místo vitrín, takového vitrínového systému, tak byly domečky, do kterých se lidé mohli dívat prořezanými částmi písmen, a tím byly i chráněny před odcizením, a vlastně byla to taková zajímavá hra, jakože si ty věci musel člověk trochu najít. Zde katalog, který k tomu vznikl. Tak snažíme se používat trošku jiná média než papír. Tady to je právě z výstavy, kterou jsme připravili pro Design Supermarket 2014. A byla to výstava, která mapovala současný norský design. A všechny, jmenovalo se to Nature of Norwegian Design, protože všechny ty vystavené artefakty
tak byly bezprostředně inspirovány přírodními tvary nebo vždycky nějakou inspirací z přírody. A my jsme to nechtěli omezit pouze na ty konkrétní objekty a proto jsme použili náš vlastní blog internetový, na kterém jsme vytvořili sérii článků, která pojednávala o právě norském designu, ale i o jeho různých jiných kontextech, právě i historii, i třeba architektuře a tak. A ten blog se vlastně promítal v takovém smyčkovém videu přes tu instalaci, takže člověk se nemusel koukat pouze na ty artefakty přítomné, ale to promítání mu dodávalo zase další nějaký jiný vhled do té problematiky. Tam byl vlastně zajímavý moment, že na tom webu, přímo když si na tom člověk koukal třeba doma na počítači, tak mohl vypozorovat bílé fleky, které vlastně na tom webu nedávaly žádný smysl a až ve chvíli, když se promítali v té konkrétní instalaci, tak začínali nasvěcovat různé produkty ve chvíli, kdy zrovna na tom webu byl článek o té konkrétní věci. Takže takové propojení online-offline světa, podobně trochu jako jsme s tím pracovali v Bazileji nebo na zámku v Pilnic, tak vlastně tady ten moment nám přijde lákavý, kdy vlastně ta informace vystupuje z nějakého elektronického světa do reálného. Tohle byla výstava, kterou jsme vytvořili ve spolupráci s Klárou Šumovou, designérkou a architektkou Lenkou Míkovou. Jednalo se o výstavu Zrcadlo s prostým názvem, která vznikla pro Design Blog 2013. A uskutečnila se v Klamgalasově paláci. A my jsme vlastně požádali asi 30 různých autorů, nejenom designérů, ale například i fotografů nebo výtvarníků, kteří vytvářeli přímo pro výstavu vlastně prototypy zrcadel nebo nějakých objektů, které si pohrávali právě s tématem zrcadlení. A vlastně vznikl takový celý soubor, který neskončil nakonec pouze u této výstavy, ale výstava putovala do Bělehradu a do Vídně. K tomu vznikly i fotografie těch zrcadel. My si hodně těch věcí rádi fotíme sami, a takže tohle byla takový hraní si s abstrakcí a s různými barevnými papíry, kde se vlastně v těch zrcadlech zrcadlily opravdu jenom plochy barev, takže vznikly takové abstraktní kompozice. Tady je ukázka ještě výstavy, nebo reprízy, takové v jiné instalaci, byla to taky taková trošku improvizace, ta instalace, ale uskutečnila se v galerii Stillwerk ve Vídni, kde jsme byli právě pozváni kurátorkou Tulgou Bayerle, která později, s ní jsme vlastně spolupracovali na té výstavě v Drážďanech v Pilnicu. Svítidla nás hodně baví, nebo mě jako teoretika designu nebo kunsthistorika designu, tak ta typologie nebo formát svítidla je pro mě velmi zajímavý. Je to velmi funkční, praktická věc, ale přesto se v ní můžou najít velmi takové až sochařské kvality a tímto je charakterizována i tvorba Antonína Hepnara, takového staršího pána, kterému je dneska asi 82 a my jsme ho v roce 2010 tak nějak trošku znovu objevili a on v průběhu 70. 80. let vytvořil mnoho unikátních svítidel. On pracuje s dřevosoustruhem, takže většina těch svítidel je právě vytvořena tou technikou soustružení dřeva. A vytvořili jsme takovou výstavu asi 20 jeho svítidel, jeho kariéry. A bylo to jakési takové odkrývání také nějaké neznámé historie designu, s kterou také často rádi pracujeme. Vlastně nezabývat se věcmi, které jsou známé, slavné nebo už několikrát v úvozovkách přežvíkané, ale opravdu najít obsah, který je netradiční a i nějak netradičně ho prezentovat. To
To je možná první věc, co jsme udělali pod hlavičkou Pedal projekt. Jednalo se o výstavu městské cyklistiky, byla v galerii Botas 66 galerii, myslím si, že je přesný název. A vlastně to bylo v době, kdy teprve vlastně u nás začínala cyklistika a cyklistika kol fixet, neboli furtošlapů, vlastně kol bezbrzd, kdy není žádná volnoběžka. A my jsme chtěli představit vlastně, co všechno to znamená, jaký všechny věci se pro vlastně tady tu kulturu vyrábí, co to obnáší. A toto je produkt, který vznikl společně se švédskou firmou Bookman. A oni vyrábí takovýhle jednoduchý světýlka, který se jenom vlastně obtočíte kolem trubky a pro nás udělali jako malou limitovanou edici. Vlastně šlo o tu barevnost, vlastně, že využili tu červenou tečku. A s nima jsme se třeba shodou okolností vlastně potkali, když jsme měli výstavu ve Švédsku, tak jsme se tam osobně setkali. Což vlastně je taky taková věc, co se prolíná těch věcí, je vlastně to osobní setkávání. A toto je druhé číslo magazínu Okolo, Next Step, který byl takový ne lesácký, my jsme tomu říkali jinak v té době. Wood style jsme tomu říkali. Toto je diář, který jsme dělali pro Papalote a jednalo se vlastně o 12 políček, který jste si každý měsíc odkryli a mohli jste získat nějakou scénu vlastně z nějakou drobností, který Papalote prodávají. Toto jsme dělali na design blog, jednalo se o soutěž pro Heineken, takže dá se říct komerční věc, ale přesto jsme měli poměrně velkou svobodu a jednalo se o soutěž, kdy člověk na základě nějaké otázky, myslím si počtu něčeho, když to odhadl nejlépe, tak měl získat vlastně ne jednu z těch věcí, ale všechny věci a ty věci byly spojené tím konceptem, že to byl takový jako městský styl, vlastně co by mohl mít takový možná dnešní typický jako městský člověk, který o sebe dbá nebo rád se obklopuje hezkými věcmi. A to bylo vlastně na stejný design blok, na stejný ročník jsme dělali ještě pro Absolut takový fotoateliér a zase vlastně takový průřezy z toho vznikly. Vlastně tady jsme naráželi přesně na to, do jaký míry jakoby pít pod hlavičkou třeba Okolo do zakázky, dělat fotokoutek pro Absolut a jestli taková věc jako je pro nás lákavá nebo ne. A zase to bylo podložený tím, jaký druh lidí v tom byl zapojený, že Pavel Brejcha dělal oblečení hosteskám, Edit architekti dělali instalaci a bar a vlastně byl to zajímavý kreativní celek, do kterého jsme vlastně rádi šli, už jenom proto, že nás zajímalo, jak se bude třeba spolupracovat s těmi dalšími lidmi. Takže vlastně určitá taková jako věc, kde přesně zvažujeme, jak moc to třeba se pod to podepsat jakoby tou značkou, ale přišlo nám to jako adekvátní, byť se jednalo normální klasickou zakázku. Občas děláme taky nějaké editoriály pro magazíny. Tohle je věc, kterou jsme udělali asi na 8 stran do časopisu Proč ne? A jedná se o takové ilustrace, které to číslo Proč ne bylo tematicky věnované autům. A my jsme vytvořili právě tyto ilustrace, které dokumentují různé unikátní automobilové prototypy z různých období. Takže je tam například ten zelený, to je Citroën Karin z 80. let, ten šedivý, to je zase Tasco, takový americký prototyp ze 40. let. A já jsem vlastně hledal nějakou souvislost tvarování těch automobilů s architekturou a Matěj vlastně to převáděl zase do ilustrace. Takže Citroën Karin je konfrontován s pyramidou v Louvru od IMP, která vznikla vlastně ve stejné době. A naopak ten automobil Tasco zase s architekturou Edwarda Darrella Stonea, z amerického architekta ze 40. let.
A vždycky jsme hledali nějaké vizuální spojitosti, že i design aut a architektura můžou mít mnoho společného a vytvářet nějaký obecný pohled na tu dobu. Tady to byl projekt, kterým jsme byli osloveni studiem Deform. To jsou mladí designéři produktoví, kteří jsou naši kamarádi. A ve spolupráci s českým dovozcem Koreanu tak vytvořili projekt Classics Korean, který, kde vlastně různé části starého nábytku z 60. let nahrazovaly přesně formálně stejnými prvky, ale vyrobenými z Koreanu. A vznikaly tak takové, jsme tomu říkali, takový jako duchové vlastně té historie, že tím velmi neutrálním materiálem, jako je Korean, tak vytvořili takovou nadčasovost těch věcí. Takže to vznikla taková brožurka, kde jsme se postarali jak o grafiku, tak i o texty. Tady to je kolo, které jsme vytvořili ve spolupráci s Robertem Štěrbou. Je to jeden z nejvýznamnějších stavitelů kol, hlavně v 90. letech a dneska už také velký sběratel. A právě ve spolupráci s ním v souvislosti s projektem Pedal Projekt, tak jsme vytvořili takovou velmi limitovanou edici asi 5 rámů podle našeho vlastního designu. A tento zrovna si koupil náš kamarád do jeho takové, on má takovou kavárnu, která se jmenuje Percafé, neboli PR Café. A vlastně se i barevně se mu to tam všechno hodilo. Tohle je třetí magazín okolo, nebo třetí číslo, to vzniklo, už bylo zmíněno ve Vídni, jmenuje se Vienna Only a je to první z těch sérií magazínů, které vznikly vždycky na nějakém konkrétním místě. Pro festival Resight jsme vytvořili trička, která jsou tak rafinovaně tisknutá vlastně z obou stran, jak z Rubu, tak z Líce. A je to série různých, protože Resight je festival, který se zabývá veřejným prostorem a jeho využitím a urbanistickým prostorem, tak nás zajímal fenomén osvětlení pouličního, který s tím samozřejmě souvisí. A vybrali jsme několik příkladů z historie různého pouličního osvětlení. Určitě jste si všimli kubistické lampy od Emila Králíčka, nebo tam je lampa od Le Corbusiera, kterou navrhl pro město Chandigarh. A takovýmhle způsobem jsme vytvořili jakýsi grafický motiv, který vychází z těch lamp a to, co je tisknuté na tom rubu, tak to je vlastně přímá žlutá barva, nebo je to tak? A vlastně, jak je tisknutá na rubu, tak není tak intenzivní a vytváří právě takový grafický motiv. Jo, také spolupracujeme s Ústavem dějin umění v Husově ulici, kde každé asi 3 měsíce vyměňujeme takové malé výstavy, které jsou v 5 oknech knihovny. A jedná se v podstatě o takovou hlavně instalační práci, vždycky nějakým způsobem pojmou ten materiál, který přichází přímo z ústavu. Většinou se jedná vždycky o nějakou výstavu, která mapuje činnost těch vědců, kteří tam bádají nad nějakými kunsthistorickými otázkami. A vždycky se to nějak snažíme zpracovat do nějakého vizuálního celku. Já nevím, jestli Matěj, chceš něco k tomu říct víc? Možná, až půjdete kolem, tak nyní tam uvidíte výstavu o Josefu Krásovi, který působil dlouhá léta v Ústavu dějin umění. A je to docela zajímavá zkušenost, vždycky je vlastně stejný rozsah, dá se říct, je to pět výloh, různě velký obsah a takové jako cvičení, díky tomu, že už je to, mám pocit, asi 6. výstava, tak člověk jako se tam učí, jak vyjít s tím prostorem. To mi to přijde, že to je takový jako nejzajímavější, protože možná ty témata jsou nám třeba trošku vzdálenější.
To je jeden z prvních projektů Okolo vůbec a také první výstava v galerii Botas 66. A jednalo se o rozloženou čezetu. Byla to také taková velká improvizace, která vznikla u sklenice piva. A vystavili jsme vlastně čezetu, kterou zrovna v té době rekonstruoval tady Matějův brácha. A vystavili jsme ji kompletně rozloženou, protože rozložená byla, ale i tak nám to vlastně nahrávalo, že zase to byla nějaká zajímavá prezentace toho objektu, který každý zná složený nebo ho zná z fotek starých, ale nikdo třeba, nebo už málo kdo si prohlídnul opravdu ty součástky zblízka, takže jsme využili té situace a vznikla poměrně hezká, taková působivá výstava, ke které taky vzniklo tričko. A asi tak. Tak asi všechno, prej. Děkujeme. Nikdo nepřerušoval, nemáte přeci než nikdo nějaký dotaz? Každopádně naši hosté určitě zůstanou pár minut na baru nebo tady, takže máte možnost se zeptat když tak osobně, na co vás bude zajímat. Pánové, děkujeme moc, že jste přijali naše pozvání a představili pozadí svých projektů. Díky.